Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Mafia 2, Jimmyho Vendetta, pokračujeme v misi, to je moje past, stav se na vrakoviště a zabij Brodyho bratránky, jsme dělali minule tuhle misi a já jdu dělat znova. Doufejme, že bez nějakých problémů je zabiju, dokrát jsem jako fakt připravený. A jdeme teda na tu misi, že chlapi uměte. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Já jsem průměrný postavy. Nebo jsem? Jsem. A zkouším. Jo, ale teď se nějak sekli, tak aspoň fajně ujedu. Dobrý idiot. Dobré, dobré, v pohodě. Tak to ne. Bum. Ukaž si vině. Dobré, v pohodě. Jdeme tam. Jdeme je zabít. Máme granáty? Mám granát, dobré, mám granát. Dobré, projdou. A já udělám... velký bang. Paráda. A ještě jeden bang. Super. Chovej se. Ty vole. Já je bohčiju. Tak. Vylez. Dobrý. Dobrý, v pohodě. Dobrý, už by stačilo. Chlapci. Půjdeme trošku blíž. Tak. Hele. Nazdar. Dobrý. Poslední pěda. Dobrý, v pohodě. Jdeme do piče. Tak. Jdeme na toho posledního. Někde tady.
Adios, debilos. Pojď vylez! Dělej! Tak. Dobrý, dobrý, teď půjdem tady. Tak. Haló? Tam je hajzlo. Kde je ten hlavní záporák? No tak. Kde si kámo? Tam je. On je tady! Mám ho! Is on dead man! Mám to, v pohodě, uteču, bez šance. Mám to. Hoši, hotová mise. Pochvala pro Jirku. Mohla by být tady někde? Prosím, pochvála. Halo. Jak jsem je vyzabil. Bez šance. Bez šance a... Další úkol máme tady a to je účet uzavřen. Tak na to hnedka půjdem. Když se hezky díváš na svoje auto, tak ti ho vezmu. Ne. Je to jeho auto. Dobrý, jedem. Ať to sviští. Voní. Dobré, v pohodě. No a doufejme, že ta mise bude nějaká dobrá, nějaká lehčí, protože teďka jsme si dali jako pořádně těžkou misi a doufám, že to bude teďka v pohodě. Ale policajti tady teďka jsou. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Do prdele! Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Já nemám mimochodem jako vůbec mobil, tak nemám ani jak dlouho natáčím nic. No dobré, jsem tu zpátky. Viděli jste ten fail, ten bullshit pojebaný. Jsem nezažil teda už pěkně dlouho, jako, taky výjeb se mnou. Jsem dlouho nezažil. Poserte ze mě. Jste jak idioti úplně. Ujeď, oni jsou za tebou. Do prdele. Kam jedu? Tak. Pojď. Dělej. Jimmy. Jo, super. No to není super, kurva. Není super, do po tobě tuny policajtů a ty kežete super. Jsi fakt taky debil. Pozor. Rešilenec. Pozor. Říkám pozor. Dobré. Oni jsou zase za mnou, chápeš to? Oni jsou všude. Pěkné. Díky moc. Super.
Jo, dva vozidla za mnou. To chceš. To zvládnu. Připoutejte se. Oni to skočili! Oh my godness! Oh my godness! To normální. Jsem normální, hoši. Nestřílej po mně, nestřílej, nemáš právo. Nemáš právo. Účet uzavřen, tak. Sladký Federico je hlavní účetní velkého sala a jediný chlap, který se vyzná v mafiánských financích. Jako bokovku má vydírání ostatních gangsterů, aby si doplnil účty. Když čísla nesedí, tak. Likviduj ho ještě, než půjdeš po Gravinovi, ať náhodou některý z dalších idiotů neskusí poskládat organizaci zase dohromady. Zabij sladkého Federica. Sladký Federico, tyvo, to je pěkně teplý jméno. Ale... On je tady! Jo, já s ním vyjebu. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Ulala! Vylez. A. Blbeček. Idiot. Tak. Easy business. Ty vole, zrada. Ale s tím granátem to byl dobrý pokus, to udělám znova. Granát byl dobrý. Tak jo, Jimmy, znova. Otevřeme bránu, vezmeme si na paškal. Granát. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Vylez. To pak debil. Aha. Jsme měli. Bere munici. Noc, debile. Co za mnou? Kurva. Atom dead man! Policajti pojebaní, zas tam přiletěli, ty vole, ti aby se nenasrali do každé chujoviny. Dívej se na to, vojebu, vojebu, čum, já s toho vejdu. Jo, on čeká na mě. Kurva, oni o mě věděli. Ty vole, to je těžká mise, to je zase těžká mise. Prdele. Jsem měl dělat moje krádež auta, abych klid. No ale krádež auta si chtěl na rozjezd další díl. Tak do hubu. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Hele. Pěkně. Les. Dělej. Pustili. Já nedostanu to. Není v pohodě, mrtvej. Snad kurva slepej. No.
Ne. Konec, jo, chlapci, uklidníme se. Uklidníme se trošku. Já na toto nemám nervy. Tak. Dobrý. A kde je? Pojď sem. Je to auto, ne? Tak. Federico. Je toto normální? Je toto normální? Chyba, on si musí přebít. Ještě někdo? To je vybouchlé. Tak pojď, les. Dělej. Dobrý. Hlásím vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Hlásím vraždu! O moje bože, to je to poser, kurva. Už se bojíš, parchante! Vylez. Je to poser třeba, ty vole. No a ty půjdu sem. A je po něm. Tak. Pěkně. Noc, debile. Tak. Ujet chtěl, parchant. Pojebanej. Jedem do piče, pojď, dělej.
On mě chtěl ujet, ne? Dobrý, dobrý, máme to hotové. Mission complete. Tak. Ale jdu se zbavit Wantedu. Zbavit Wantedu a bylo by dobré zajet ještě za Harrym. Zajedem za Harrym. U toho se zbavíme Wantedu. Ať jsme připraveni na ty další mise, které budou jako hodně vážné. To víme. No a v dalším díle už se vrhneme na ty poslední mise. To doufejme celé dojedu. Takým způsobem tomu ale nedojedu. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměr mé postavy. Držte piču. A jim ujedu. Tak se ukáž, mašin. Sorry, chtěl jsem. Tvoje minus, ne moje. Dobrý, ale jsem tam. Jedu k tomu Harrymu, nakoupíme se zbraně. Teďka budeme mít dvě těžké mise. Na to zabít Tama Brodyho a Sala Gravina. Do toho dám ještě krádež. Krádež auta. A pak půjdeme na ty dvě hlavní mise, na ty nejhlavnější. Tak, vystup si. Zadzvoníme na zvonek. Tady je Jimmy. Díky moc. Myslím vás jednou Thompsona, prosím. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Koupíme munici. Tak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžu mít moc. Munice. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Bez tohohle nikdy nevycházím z domu. Tak se z toho poser, třeba. Tak to bychom měli. A díky moc. No to, ještě bychom se mohli zbavit Wantedu. Hele, z tebe bude brzo můj nejlepší zákaz. Já vím. No, a tady bych to ukončil, pokud se vám tento díl na hru Mafia 2 Jimmyho Vendetta líbila, dejte like, v příštím díle bych to chtěl celé dojet, to znamená dvě mise udělat a to udělat ještě tu krádež, to myslím si, že jsou poslední tři mise před náma. A pokud se vám tento díl líbil, dejte like a pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali a zatím teda čus.